Roastem a zlohy. Čau, my jsme kluci z Prahy a v dnešní epizodě vám chceme ukázat věci, které v Praze jsou, ale jsou úplně zbytečné. Už nemají žádnou funkci, neslouží vůbec ničemu. A divili byste se, kolik jich je. Ukážem vám ty velký, ale i ty malý. Jako třeba hned tady, co jsme začali natáčet, tak tamhle ty dvě tyčky a tohle konstrukce na tom sloupu. Na tom dřív visela reklama. Reklama už není, ale držáky, ty držej dál. A takových různých zbytečností a pohrobků je v Praze plno. Mimochodem třeba tato bílá čára, když tady kdysi dávno bylo zakázáno vjezdu kol. No, tak se jdeme podívat na další. Praha má plno velkých parků a malých parčíků přímo v centru města, takových malých oáz zeleně. Jako třeba tenhle ten parčík, který patří Praze. Bohužel je zavřený a je v naprosto dezolátním stavu. Podle mě je tady zbytečný. Ten stav... to je dobrý park, tam prostě dosáhá. Co to je jako za park, že tady jde chodník a najednou tam vrazíš do zdi? Tady je kvůli tomu, že to tady spravuje nějaký developer pro Prahu a já bych vás naučil rád anglické slovíčko už takhle v průběhu, protože v tomto případě to není developer, ale ruiner, protože to develop je něco jako vyvinout v lepší, ale to ruin zničit. Je to. Zkazit. Nápad na tuhle epizodu jsme dostali z dvou důvodů. Za první jsme už jednou dělali epizodu zbytečné dopravní značky a za druhý jsme nedávno procházeli tímhle průchodem a oba zondíkem jsme si všimli dopravní značky zákaz vjezdu. Říkali jsme, tyjo, tak to je ta nejzbytečnější dopravní značka. Opravdu by někdo tady chtěl projet auto. Kam ale doslova, takový ten malý auto, jak, tam, jak to je taková ta krabička, tak by to tam fitlo. Útem, že musíme dát značku zákaz vjezdu, no jestli by to udělal, tak to by byla ten smart, nebo jak jsem měl. A pokud jste epizodu zbytečné dopravní značky neviděli, tak si ji určitě puste, anebo si ty zbytečné značky můžete prohlídnout po celý Praze, anebo u vás ve městě. Michael, Kamil. My jsme došli na Staroměstské náměstí, kde je plno zbytečných věcí, ale to by byly spíš názorové věci. Ale jedna zbytečná tady určitě je. A je to spíš takový pohrobek toho, co tady dřív bylo. A jsou to tyhle ty kovové úchyty, které tady jsou všude na náměstí. A jsou tady z toho důvodu, že dřív tyhle ty restaurační předzahrádky byly dokonce na tom náměstí tady uprostřed. Vidíte to na starých fotkách. Takže to náměstí bylo vlastně jedna to velká restaurace. Zahrádky jsou pryč, ale kotvičky na uchycení tady zůstaly. Centrum Prahy je ve většině pěší zóna. A aby se zamezilo vjezdu aut, tak jsou většinou dopravní značky, ale ty jsou často zbytečný, protože řidiči ignorujou. Tak se dávají i takový výjížděcí sloupky, jako třeba tady v ulici Železná. Dámy a pánové, chodím touhle ulicí slušných 15 let a ten sloupek nikdy nebyl nahoře. Čili za mě zbytečná věc. Postman. Jelikož Staroměstské náměstí v Praze je jedno z nejhezčích náměstí, který v naší zemi máme, tak je super, že jsou tady tyhle lavičky, které mají výhled na celý náměstí. Ale skoro bych si troufnul říct, že jsou trošku zbytečný. To je zase ten stánek s tou šunkou, ne? Zase? Nebo není? Ne, je. Je, ne? No a není to jediná lavička, jejíž výhled byl tam bude asi 20 let zbytečného. I tady by to mohlo být o něco lepší, i když tam tady asi byla ta lavička až potom ten výhled. Co ale zbytečný není, je služba našeho partnera, našeho sponzora pro dnešní video, a to je služba Car Vertical. Určitě jste o ní už od nás slyšeli mnohokrát. A je to služba, která vám vám proklepne jakýkoliv auto, který si kupujete z druhé ruky, třeba někde na internetu. Ano, správně, o tom už jsme slyšeli 10x, sorry. Ano, čete, Car Vertical, stejně tady nikdo z vás nemá auto, takže... Další věc, není úplně zbytečná, ale už neplní svoji funkci. Car Vertical, má jenom funkci, takovou dekorativní, že je hezká. A to je tato studna, protože dneska už si tady žádnou vodu bohužel nenapumpujete. Nefunguje. Většinou to tady slouží k tomu, že na to turisti věšejí zámečky lásky. Já jsem tady nedávno viděl dva chlápky, kteří byli zalezlí dole. A já říkám, vy to opravujete? On říkal, jasně, jakmile skončíme, bude to fungovat. Druhý den jsem sem přišel, pumpoval jsem tady asi 20 minut, všichni se mi tady z okolí náměstí smáli a říkali, že to už nefunguje. Prostě, aby si se ho vybral. Jako, a bohužel to nefunguje dál. Ne, jako to je trudno, to tady ještě je dobrý, ale... Další zbytečnou věc, kterou vám chceme ukázat, je tenhle veřejný záchod tady v ulici Pařížská. Je na 5 korunu, já mám teda bohužel jenom pajcku, tak to tady někde zkusím rozměnit. Bulgari, Fendi, Rolex. Přesně si, že vejdeš do Gucci a zeptáš se si narození stovku na drobný.
Dobrý, v Rolexu měli pětikačku, jdem to zkusit. Obsazeno, sakra. 15 minut maximum, počkáme 15 minut. 15 minutes later. No, po 15 minutách pořád obsazeno, takže pravděpodobně je záchod mimo provoz. A řekli byste si, že to teda je určitě zbytečná věc. Možná ne, protože je to taky nosič reklamy. Reklamy na co? Na to, že jste v Praze. Takže je to zbytečný jenom tak na půl. Co, kurva? Proč by tam někdo dal další Praha prostě? Naprosto mega zbytečná věc. Bys nevěděl, jako, kde seš nahoru nebo... Tady. A to je tenhle ten QR kód. Město z nějakého důvodu tady udělalo tuhle tu věc, která bohužel nefunguje, nejde načíst. Já si ale pamatuju, že kdysi dávno načíst šla a vedlo to na stránku, která byla hacknutá. Zůstala tady. Jelikož je v Praze plno chodců, je dobrý, aby tady auta jezdily pomalu. A proto město tu a tam nainstaluje tyhle ty zpomalovací retardéry nebo tyhle ty puntíky. Určitě skvělá věc. Ale v tomto případě bych si skoro tipnul, že jsou trošku zbyteční. Protože auta tudyma moc nejezdějí. Myslím, že sem by se nevešel ani smart. A nejen, že by tady to auto neprojelo, ale je tady i dopravní značka, zákaz vjezdu, takže legálně sem auto ani vjet nemůže. Já vím, že tohle video je takový úsměvný, ale já bych fakt chtěl vidět někoho, kdo sem přišel a řekl, tady musíme nainstalovat zpomalovací retardéry. Ale zase jak dlouho tam jsou, že jo? Další zbytečná věc, kterou v Praze máme a jí tady plno, jsou různý čmáranice od lidí na různých barácích, ale... Počkej, co to bylo? Věc, kterou v Praze máme a jí tady plno, jsou různý čmáranice... Zofia, Maxu, Izák. ...od lidí na různých barácích, ale někdy Most. I na Karlově mostě. Zrovna tady je takovýhle nápis BR, který je zbytečný, ale taky hnusný je. Naštěstí město vyvinulo svoji vlastní aplikaci, kde lidi můžou nahlásit takovýhle grávko, vyfotí to, pošlou to městu a město ho okamžitě vyčistí. No tak tohle rok starý graffiti jsem nahlásil před čtvrt rokem a rozhodně ho nikdo nevyčistil. Takže to úplně nefunguje, je to takový hezký marketingově, to zní pěkně, nahlašte to, my to vyčistíme, ale skutek utek. A to tady neřeším nějakou čmáranici někde na periferii Prahy. Tohle je Karlův most, tady když někdo něco načmárá, tak sem přijede Česká televize o tom udělat reportáž. Třeba to nejde dolů, prostě. To jako problém. Další úplně zbytečnou moc dobře z našich videí znáte. A to jsou tyhle ty bankomaty, kterých je v Praze neuvěřitelné množství. A důvod, proč si troufám tvrdit, že jsou zbytečně ten, že v Praze prostě hotovost nepotřebujete. Ve všech místech, které jsou tady v centru, kam chodí turisti i lokálové, se vždycky dá zaplatit kartou. A pokud je tady nějaký turista, který má jenom eura... Kam teďka mě vyjíždí od český pojišťovny, že nějaká virtuální karta, že jako můžeš platit přes mobil. Kamo, to je dosáhle úplně to stejně jak Apple Pay, ne kurva? Nebo k čemu máme jako virtuální karta, když mám Apple Pay? Má eurama většinou v těch podnicích ve velice dobrým kurzu, to znamená, že zbytečně jsou trošku i směnámi, ale to bych se nepouštěl. Ale tohle v tomhle tom množství rozhodně zbytečný v Praze je. Teda pardon, zbytečný je to jenom pro nás všechny, co tady žijeme. Nezbytečný a dokonce výhodný je pro tu společnost, která sídlí v Kansasu, která z každého výběru z tohohle bankomatu účtuje to. First má všechno v prasátku, že jo, cígo? Člověkovi, který z ní vybírá, někdy i 20% poplatek. On čeká, až se naplní a pak ho rozbije. Další místo je fakt moje... Kam to jsem nikdy nepochopil. Představ si, že si koupíš prase, tu pokladničku, třeba za 500. Teď si do toho nahážeš, třeba v drobných, naplníš to, po malých drobných za 400 a pak to rozbiješ. To zase ještě proděláš stovku prostě. Výbený. Takže tady na Malostranském náměstí, dřív mimochodem bylo velké parkoviště, ale taky tady byl stánek s trdelníkem. Pro pravidelné diváky byl provozován v rámci nadace Pražské. Kámo, tak tady to je jak OG, tady ten plakát, to ti jebe. 2.14, holy shit. Děti, jestli tomu nebo ne. Stánek s trdelníkem je pryč, a víte, co tady zbylo? To jsem byl ještě na světě, Matěj. Nejsem si úplně jistý, co to je, nebo proč to tady je. Určitě to je zbytečné. Ale říkám, když si koupíš pokladničku, která se nedá vyndat z toho. Halo, existují pokladničky, které musíš rozjebat, abys měl jakoby ten pocit, nebo tak něco, když jste brain dead. Je to pohrobek nějaký věci, která tady dlouho tak nějak divně byla.
Není to tady den, není to tady týden, je to tady to mnohem, je? Mnohem díl, je to tady minimálně půl roku. Nevím, jestli to je elektrika, jestli to je odpad, plyn nebo voda, ale rozhodně to rozbalovat nebudu. Proč ne? Ono se to hejbe. Unboxing. Já se vsadím, že i vy máte ve vašem městě nebo ve vaší obci nějaký zbytečný věc. Taky vyfojte a nahrajte na Instagram, tagněte nás, ať se můžeme podívat, protože my už jsme v Praze víc zbytečných věcí, které nemají žádný účel, bohužel nenašli. A jestli si myslíte, že tohle je zbytečný, to teda není. Skvěle se o tom opřeš, když čekáš na tramvaj. Ale už jenom. Tak to jsme byli my, kluci z Prahy, nový video zase v neděli. Honzík, Janek, mějte se, já jdu na tu tramvaj. Však běž! Ježiš, rikt. Čet, vy jste tak cringe retardy. Ale když mám ještě čas navíc, když mi ujela ta tramvaj, tak vás naučím na závěr nějaké anglické slovíčko. Nebo useless! Otázku, jak se můžete anglicky zeptat, k čemu to je, aha, k čemu to slouží. Tak to řekne, what is it for? What's it for? What is it for? K čemu to slouží, k čemu to je? K čemu to slouží, k čemu to je?